Tak, dobré ráno. Mrzí mě, že jsme spolu nemohli mít ty první dvě přednášky tady tohodle bloku, který se týká neurobiochemie. Doufám, že jste měli aspoň někteří z vás příležitost podívat se na ty nahrávky, některé velice staré, ale obsahově pořád z větší části platné. Pokud byste k tomu měli nějaké dotazy, dejte mi vědět, ale myslím si, že snad je to relativně všechno jasné. Dneska budeme pokračovat, čili ty první dvě přednášky se týkaly způsobů přenosu informace v nervovém systému mezi nervovými buňkami. A ta druhá přednáška se týkala metabolismu neurotransmiterů, jejich syntéze a degradaci. A dneska si dáme, protože máme spolu dvě přednášky za sebou, bude to náročné, pro mě i pro vás možná, dneska si do té skládačky toho, jak funguje signalizace v nervovém systému, dáme dva další kamínky. Ten, kterému se budeme věnovat v té dnešní přednášce, je asi ten úplně nejdůležitější, uvidíte za chvilku, a budeme se bavit o receptorech neurotransmiterů a tak dál. To je možná něco, co je jako zásadní pro pochopení toho, nebo aspoň pro začátek pochopení toho, jak signalizace v nervovém systému funguje. A v té přednášce potom, takže tahle přednáška bude docela hodně nabitá fakty, a ta přednáška potom bude z hlediska faktografie docela odpočinková, ta bude víc taková jako přemýšlecí. Jo? A bude tam minimum faktů a bude to víc o tom, o přemýšlení, jak ty věci fungují. Tak, proč máme celou přednášku o receptorech neurotransmiterů? Tak zaprvé je jich docela hodně, takže je na to potřeba celá přednáška. Ale ten zásadnější důvod je v tom, že i když rozumíme tomu, jak funguje synaptický přenos informace, i když víme všechno o všech neurotransmiterech, jak se syntetizují, jak vypadají chemicky, kolik jich máme, jestli jsou excitační nebo inhibiční převážně a tak dále, tak to zásadní pro pochopení, proč různé neurotransmitery dělají to, co dělají v situacích příslušných a tak podobně, leží právě v tom, jaké mají receptory, jaké signální kaskády ty receptory spouští, a uvidíte, že ta škála je obrovská a pro jediný neurotransmiter můžeme mít obrovskou spoustu efektů různých v závislosti na tom, jaké receptory tam jsou, jaká je to situace a tak podobně. A to, co bych byl rád, abyste si kromě znalosti některých receptorů odnesli z téhleté přednášky, je to, že neurotransmitery, čili signální molekuly v nervovém systému, nefungují tak, že tam máte prostě nějaký neurotransmiter a když je ho hodně, tak dělá něco, a když je ho málo, tak dělá něco jiného, a když je ho tak středně, tak všechno je v pohodě. Jo? Takhle to nefunguje. Nefunguje to teda skoro nikde v těle, ale například u hormonů je to docela možná dobrá aproximace. Jo? Když máte hodně hormonů v těle, tak to dělá nějaký určitý symptomy, a když ho máte málo, tak to dělá nějaký jiný symptomy. U neurotransmiterů tohle nefunguje. Proč to tak nefunguje? Ta první věc, a tomu se budeme věnovat dneska, je, že všechny neurotransmitery mají více než jeden receptor a ty receptory mají různé účinky, čili účinek toho neurotransmiteru na daném postsynaptickém neuronu bude záviset na tom, jaké receptory tam zrovna konkrétně na tom postsynaptickém receptoru jsou. A může to být opravdu jako dramaticky odlišné, uvidíme to třeba u glutamátu, ten je obecně popisován jako excitační neurotransmiter, ale uvidíme, že i glutamát má inhibiční receptory. Jo? A pak je uvidíme ve druhém ročníku, když se budeme bavit o sítnici, jak funguje signalizace v sítnici, tak tam uvidíme, že ty inhibiční glutamátergní receptory hrají docela zásadní roli. Takže první věc je, máme mnoho různých receptorů a účinek závisí od receptoru, ne od toho neurotransmiteru. To je první důvod. Proč jako není jednoduchý říct, tenhle neurotransmiter je přepínač odsud, podsud, a když ho otočíme takhle, tak udělá tohle a tak. Ten druhý důvod je, že mozek, centrální nervový systém, není organizovaný jako nějaká jako nediferencovaná masa buněk, kterou můžeme celkově nějak ovlivnit, když na ně budeme v celku působit, ale, a to není pro vás nic nového, je uspořádán do vysoce organizovaných nervových okruhů, drah,
které se různě větví, vzájemně se ovlivňují, mají tam zpětnovazebné kličky. Je to prostě velice komplikovaná, velice organizovaná buněčná hmota. A ten účinek toho daného neurotransmiteru bude záviset na tom, jako kde, ve které části mozku, ve které dráze, jako o které se bavíme. Jo? Protože zase teď odhlédněme od těch různých druhů receptorů. Můžete říct, OK, zvýšený serotonin způsobí tohle a tohle, ale kde v mozku? Jo? Jsou prostě různý dráhy, které můžou mít účinek, nevím, na kůru tady, která bude taková, ale zároveň je tam zpětnovazebná nějaká klička, která způsobí, že vlastně, když tady se zvýší neurotransmiter, tak se sníží nějaký jiný neurotransmiter a ten zase ovlivní, jo? Jako je to velice komplikovaná situace v tom mozku a ty z vás, kteří se budete třeba věnovat neurovědám, psychiatrii, neurologii a tak podobně, tak uvidíte, že jako je potřeba jít opravdu jako mnoho úrovní do hloubky, abyste prostě začínali vidět toho, jak ten mozek, jak se to všechno skládá dohromady, jak to funguje. Samozřejmě spousta věcí je pořád ještě neprozkoumaná. Takže za prvé mnoho různých receptorů s mnoha různými signálními kaskádami. Za druhé závisí na konkrétním nervovém okruhu, co v tom mozku to udělá. Jo? To jsou ty dva hlavní důvody. Jo? Když se potom podíváme na ty, a já o tom budu dneska mluvit, protože ty receptory neurotransmiterů nejsou vždycky jenom v mozku, jsou taky jinde v těle. Je to proto, že některé neurotransmitery zároveň můžou taky fungovat jako hormony, anebo jsou vylučovány z nervových zakončení v periferii na nějakém jako cílovém orgánu. Tak tam zase bude záviset na různých kombinacích těch receptorů, co ve výsledku vylití toho neurotransmiteru nebo té signální molekuly způsobí. Teď to může znít jako, tohle nikdy v životě nepochopíme, taky to ani nemusíte úplně do detailu chápat, pokud se tím nebudete jako specificky zabývat někdy v budoucnu, ať už výzkumně nebo klinicky. Jo? Takže jako není úplně teďka nutné jako pochopit celý mozek v jedné přednášce, to se nestane. Ale jenom jsem chtěl vám trochu z hlavy dostat, a omlouvám se, jestli jste to tam nikdy ani neměli, a jako předpokládám něco, co tam nemáte, takovou tu jako populární představu, když máme hodně serotoninu, tak se máme dobře, a když máme málo serotoninu, tak se máme a tak dále. To je prostě úplný nesmysl, jo? Kdekoliv to uvidíte, tak řekněte, to je nesmysl, jo? Protože dneska uvidíte, že hodně serotoninu může taky znamenat úporné zvracení. Jo? Tak. Pojďme na to. Začneme skupinou receptorů, které se jmenují adrenergní receptory. A jak název napovídá, tak jsou to receptory, na které se váže adrenalin a nebo noradrenalin. V těch dřívějších přednáškách v té syntéze neurotransmiterů, myslím si, že to tam nezazní úplně jako jasně, v mozku se adrenalin prakticky nesyntetizuje. To znamená, většina neuronů, které jsou adrenergní v mozku, používají noradrenalin. Jo? Takže ten poslední krok obvykle, nebo téměř nikde v mozku neprobíhá, většina toho neurotransmiteru je noradrenalin a adrenalin se syntetizuje ve dření nadledvin jako primární hormon. Neříkám, že nikde v mozku, ale prostě většina adrenergních neuronů používají noradrenalin. Tak, adrenergní receptory. Se dělí do dvou skupin a jsou to alfa receptory a beta receptory. A ty alfa receptory se dále dělí do podskupin nebo podtypů a máme alfa 1 receptor, alfa 2 receptor a potom beta 1, beta 2 a beta 3. Těch různých typů, podtypů, názvů, nomenklatur bude dneska docela hodně, ale já se vám vždycky pokusím ke každému tomu receptoru trošku říct, co dělá nebo kde ho typicky nacházíme a třeba se vám to líp spojí dohromady, abyste si to spojili s nějakou konkrétní funkcí, která samozřejmě bude vytržená trochu z kontextu a těch funkcí může být mnohem víc, ale myslím si, že jako pedagogicky to může docela dobře fungovat. Ještě před to celé, než se dostaneme k těm adrenalinovým receptorům, ještě předešlu jednu obecnou věc. Myslím si, že bez výjimky všechny receptory, o kterých se budeme dneska bavit,
budou patřit do dvou skupin ve vztahu k jejich signálním kaskádám, protože naprostá většina receptorů v našem těle spadá do těchto dvou skupin. Jo? A to jsou jontové kanály, čili jonotropní receptory, budeme se o nich bavit. A druhá věc jsou receptory spřažené z G-proteiny, čili heterotrimerické G-proteiny. Tahle ta skupina receptorů spřažených z G-proteiny je největší skupina receptorů v našem genomu, existuje jich obrovská spousta. Je to teda dáno hlavně tím, že, že z G-proteiny jsou spřaženy také čichové receptory a těch jsou stovky. Jo, takže máme jich prostě strašně moc, těch G-proteinových receptorů. A dneska všechny, doufám, že neříkáme jako blbost, ale myslím, že všechny receptory budou buď z G-proteiny, anebo to budou jontové kanály. Jo, ligandem řízené jontové kanály. Takže dneska o cytokínových receptorech a tady tomhle vůbec neuslyšíte. Tak. Všechny adrenergní receptory jsou spřaženy z G-proteiny. Jenom rychlé zopakování, jak funguje heterotrimerický G-protein? Řekne mi někdo v rychlosti tu kaskádu, co se tam děje? Respektive receptor a s ním spřažený heterotrimerický G-protein. Nahlas, ano? Super. Heterotrimerický G-protein znamená složený ze tří různých podjednotek. Alfa podjednotka vyměňuje nebo je schopná navázat GTP a postupem času ho hydrolyzovat na GDP, čím se pak jako deaktivuje. Ta aktivace, čili výměna toho GDP, které je tam navázáno, za čerstvé, v vozovkách čerstvé GTP, je způsobena konformační změnou toho receptoru, který je s ním spřažený. Takže máme receptor na membráně, na něho se zvenku naváže ligand, dojde ke změně konformace a vevnitř, kde ten receptor komunikuje a interaguje s mnoha různými proteiny, tak až se aktivuje ten heterotrimerický G-protein, naváže teda čerstvé GTP, disociuje na alfa podjednotku a dimer beta-gamma. Ten dimer beta-gamma, uvidíte dneska, je extrémně důležitý, není to jenom nějaký jako odpad, který odhodí. Většinou, když se bavíte o G-proteinech, tak se bavíte o tom, co dělá ta alfa podjednotka, ta aktivovaná alfa podjednotka, která potom teda aktivuje nějaký ten enzym, ať už ho aktivuje nebo inhibuje. Ale ta beta-gamma podjednotka sama o sobě má velice důležité signální taky, vlastně je to taky signální molekula, která zase ovlivňuje jiné cílové molekuly. A dneska u některých receptorů uvidíme, že v některých případech ta beta-gamma podjednotka je důležitější v tom svém efektu než ta alfa podjednotka. Jo? A pak se to celé zhydrolyzuje, vrátí zpátky, spojí se to a takhle to může jet do nekonečna. Bezva. Ano. Prosím vás, ty receptorické proteiny můžeme zaradit mezi metabotropy? To jsou rozhodně metabotropní receptory, ano. Je to tak. Jeden podtyp z metabotropních receptorů. Bezva. Adrenergní receptory. Tak, všechny jsou spřaženy z G-proteiny, jak už jsem říkal, ale s různými G-proteiny, respektive s různými alfa podjednotkami, a proto také mají rozdílný dopad na tu buňku, jakmile jsou aktivovány. Alfa 1 receptory jsou spřaženy s GQ proteinem, čili G-alfa-Q, ta beta-gamma, o té většinou se nebavíme o nějakých subtypech, byť tam taky nějaké jsou. Tak, GQ protein, co je cílem pro tu alfa podjednotku GQ? Výborně, fosfolipáza C, čili aktivuje se fosfolipáza C a fosfolipáza C hydrolyzuje nějakou látku, fosfoinositol trisfosfát. Za vzniku diacylglycerolu a inositol trisfosfát, které jakožto druhé posly mají další signální funkce. Fosfatidyl inositol difosfát, správně, protože ten jeden fosfát je v tom fosfatidylu, díky. Fosfatidyl inositol difosfát, bisfosfát a vznikne inositol trisfosfát.
Diacylglycerol potom aktivuje mezi jinými proteiny, například protein kinázu C a inositol trisfosfát. Otevírá vápníkové kanály kde? V endoplazmatickém retikulu. Super. Čili způsobí vyplavení vápníku do cytoplazmy, ale z těch vnitřních zásob. Jo? To je, já vím, že to je opakování, ale stojí za to si to zapáknout. Takže buňka, která má na sobě navázaný alfa, exprimuje alfa 1 receptor, když přijde noradrenalin, případně adrenalin, ale tady v tomhle případě spíše noradrenalin přijde, naváže se na alfa 1 receptor zvenku, aktivuje tady tuhle tu kaskádu a z hlediska fungování toho, pokud se bavíme o neuronu v tomhletom případě, tak bude to spíš excitační nebo to spíš bude inhibiční? Bude to excitační, protože mimo jiné teda, protože tam dojde ke zvýšení hladiny vápníku intracelulárně, což je děj, který aktivuje například vznik akčního potenciálu, vyplavení neurotransmiterů a tak podobně. Jo? Takže tady tahle kaskáda v případě alfa 1 receptoru bude excitační. Super. Alfa 2 receptor, jo, já jsem vám vždycky říkal, že vám řeknu nějakou funkci, ke které si to můžete spojit. Tady ty první tři receptory najdeme v nervovém systému, tady tyhle dva najdeme jenom v periferii, ale já vám řeknu tu periferní funkci alfa 1 receptoru, se kterou si to spojíte a budete si to pamatovat. Je to receptor, který je na hladkém svalstvu, mimo jiné, na hladkém svalstvu krevních cév a jeho aktivace způsobuje kontrakci toho hladkého svalu, zúžení lumen krevní cévy a tím pádem zvýšení krevního tlaku. Jo? To je taková hezká funkce alfa 1 receptoru, zdaleka nejediná, samozřejmě v nervovém systému aktivuje další neuron a tak dál, jo, ale tohle je možná věc, podle které si to zapamatujete. V té úplně poslední přednášce, kterou budeme mít zítra, tak si řekneme o nějakých lécích, které působí na alfa 1 receptor a to snad ještě upevní tu spojitost s nějakou jako klinickou aplikací, no, fyziologickou aplikací. Alfa 2 receptor je spřažený s GI proteinem. GI protein dělá co? Respektive ta jeho alfa podjednotka. Výborně, inhibuje aktivitu adenylacyklázy. A tím pádem z hlediska druhých poslů inhibuje aktivitu adenylacyklázy, tak bude snižovat CMP. Super. Čili to je inhibiční G-protein, inhibiční receptor, který bude inhibovat aktivitu toho neuronu, na kterém je exprimován. Alfa 2 receptor je docela zajímavý receptor, my to pak ještě možná uvidíme u některých dalších, protože jeho hlavní funkce, jeho hlavní umístění v nervovém systému je jako presynaptický receptor. Je to receptor, který je umístěný na presynaptickém neuronu, na tom synaptickém zakončení. A v podstatě jeho funkcí je, když se ten noradrenalin vyplaví do té synaptické štěrbiny, tak on monitoruje a zpětnovazebně inhibuje další vylévání toho noradrenalinu do té synaptické štěrbiny. Jo, čili je to inhibiční transmitér, který funguje jako zpětnovazebná regulace na to, aby se toho noradrenalinu nevyplavilo příliš mnoho. Jo? Presynaptický receptor. Super. Tak, pojďme dál. Když tak ptejte se, když budete mít dotazy v průběhu, jo, já tím půjdu těma receptorama relativně rychle, protože jich máme dost, ale snad to dává smysl. Tak. Beta 1 receptor, respektive dám vám to, aby to bylo ještě jednodušší, tak všechny beta receptory jsou spřaženy s GS, s G-alpha-S podjednotkou. A ta, jak víme, ta alfa podjednotka dělá co? Aktivuje adenylacyklázu. Výborně, aktivuje adenylacyklázu a tím pádem zvyšuje hladinu CMP. Jo? Takže to platí pro všechny ty tři beta receptory. Hmm.
beta 1 receptory, já už jsem říkal, že najdeme i v centrálním nervovém systému, čili najdeme ji i v mozku. Ale zase, když bych vám měl říct takovou jako funkci, se kterou si to velmi dobře spojíte, tak ta je periferní. A beta 1 receptor je receptorem na srdečním svalu. A jeho aktivace způsobí zrychlení a zesílení srdečního stahu. Čili, jak jsou takový ty, že jo, adrenalin vám pumpuje žilama, nebo jak se to říká, tohle. Tak to je z větší části přes beta 1 receptor, jo, prostě jste ve stresu, vyplaví se adrenalin, noradrenalin a budou se vám vázat na beta 1 receptor a způsobí bušení srdce. Jo, takže z velké části je to mediováno beta 1 receptorem. Ale jak jsem říkal, je i v centrálním nervovém systému. Ten beta 2 receptor je docela zajímavý, protože jeho funkce je trošku taková jako paradoxní. Už není, nenajdeme ho v centrálním nervovém systému, je opravdu jako v periferii. A typicky ho najdeme na buňkách hladkého svalstva. V cévách, ale taky třeba v bronších, v průduškách. Jo? Čili na hladkém svalstvu. A to, co je zajímavé, je, že jeho aktivace nespůsobuje kontrakci toho hladkého svalu, ale způsobuje relaxaci toho hladkého svalu. Jo? Tady vidíte, že jako i když mají všechny ty receptory, jakoby působí přes stejnou podjednotku toho G-proteinu, tak pak ty efekty v té buňce můžou být docela jako zásadně odlišné. Jo? Čili zatímco tady tenhle zesiluje stah toho srdečního svalu přes nějaké jontové kanály, jontové proudy a tak dále, tak ten beta 2 naopak způsobuje relaxaci hladkého svalu zase přes fosforilaci toho lehkého řetězce myozínu a tak dále. Jo? Takže já nebudu zacházet do úplně jako velkých detailů, jak to funguje, ale už tady vidíte, jak se větví ty účinky v podstatě nejenom stejné signální molekuly, ale dokonce i přes stejný G-protein. A to jsem vám ještě neřekl, že spousta těch receptorů dělá podivné různé dimery, jsou spojené s mnoha různými G-proteiny, já vám tady říkám vždycky jeden, ale oni rádi začnou aktivovat ještě nějaké úplně jiné G-proteiny, tím se ty signální kaskády v buňce se různě vzájemně ovlivňují, potencují, inhibují a tak dál. Takže tady tohle je taková jako velmi anglicky se říká sanitized, taková jako velmi očištěná verze toho, co se tam děje doopravdy. Takže beta 2 receptory relaxují hladké svalstvo. A proč jsem říkal, že to je trošku paradoxní? Protože, vzpomeňte si, já jsem říkal, že na hladkém svalstvu CF máte alfa 1 receptory, které způsobují kontrakci. Ale teď říkám, že na některých jiných cévách můžete mít beta 2 receptory, které jejichž aktivace způsobuje dilataci. Jo, nebo relaxaci toho hladkého svalstva. A je to proto, proč máme takhle dva vlastně proti sobě jdoucí receptory pro stejné signální molekuly, pro stejné hormony. No a je to proto, že když jste ve stresu, fight or flight reakce, jo, musíte prostě rychle to tělo utíct, jo, nebo bojovat, nebo něco dalšího, tak potřebujete, aby do některých orgánů teklo krve víc, tam ty cévy roztáhnete, a do jiných orgánů, aby teklo krve míň, protože v tu chvíli je nepotřebujete, a tam ty cévy stáhnete. A uděláte to stejnou signální molekulou, akorát podle toho, jaké mají receptory, tak tam se budou stahovat a tam se budou roztahovat. Jo, je to chytře vymyšlené. Beta 3 receptory najdeme na tukové tkáni, převážně z velké části, a jsou to receptory, které způsobují v tukové tkáni lipolýzu. Čili, když se vyplaví adrenalin do těla, tak jedna z těch částí té stresové reakce je způsobit lipolýzu v tukové tkáni, aby se uvolnily mastné kyseliny pro to běhání, utíkání, bojování nebo další věci. A to je mediováno tím beta 3 receptorem, který je na tukové tkáni. Velice důležitá věc. Z hlediska farmakologie je velmi zajímavá, protože samozřejmě všichni se snaží najít selektivní beta 3 agonisty, který by jako způsobili jenom tu lipolýzu, ale zatím se to úplně tráp. Selektivní agonista beta 3 existují, ale nějak zatím nefungují na léčbu obezity. Tak. Poslední věc, kterou řeknu k adrenergním receptorům, a budu to vždycky říkat ke každé té skupině těch receptorů, je jako kde v mozku je najdeme, kde v mozku najdeme neurony, které produkují tady tyhle ty neurotransmitery. Důležitá věc,
V mozku máme skupiny neuronů, těl neuronů, které jsou adrenergní, ale jejich axony se samozřejmě projkují do spousty různých míst v mozku. Jo? To znamená, máme třeba nějakou malinkou skupinu neuronů, které produkují nebo které jsou adrenergní, které leží někde v nějakých hlubokých částech mozku, ale jejich axony jdou do kůry nebo všude možně. Jo? To, co uvidíte dneska, a já jsem to zmiňoval v těch přednáškách, co jsme spolu neměli, že naprostá většina neuronů v mozku používá jeden ze dvou neurotransmiterů, a to je glutamáta GABA. Jo? V podstatě celý mozek je glutamát a GABA a všechno ostatní je jenom jako zaokrouhlovací chyba. Jo? Ale ta zaokrouhlovací chyba má samozřejmě jako obrovské efekty. To, co uvidíme dneska, je, že ty skupiny neuronů, které produkují všechny ty ostatní neurotransmitery, kromě GABY a glutamátu, jsou schované v hlubokých částech mozku, vývojově starých částech mozku, a oni vysílají axony do toho koncového mozku. Čili koncový mozek, skoro všechny neurony, nebo téměř úplně všechny neurony, GABA nebo glutamát. Ale hluboko v mozku jsou schované různé skupinky, které ovlivňují fungování celého toho zbytku. Nejsem úplně zdatný kreslíř anatomických struktur, takže si představte, že tohle je nějak jako mozek. Tohle je ten koncový mozek, tohle je mozeček, jakože, jo, mozeček. Ty skupiny neuronů, které produkují, jak jsme si řekli, noradrenalin, adrenalin se v mozku prakticky neprodukuje, jsou schované někde v těchto těch místech mozku. Jo? Jsme v mozkovém kmeni, hluboko, hluboko ve starých, vlastně dokonce na hranici prodloužené míchy, to je jako velice, velice hluboko, a tam jsou ty hlavní jádra. Jádro v neuroanatomii znamená skupina buněčných těl. Tomu se říká jádro. Jo? Pak, až ve druháku si budete dívat na řezy mozkem a tak dále, tak často ty jádra jsou vidět, protože jsou také jako kousíčky šedé hmoty, které jsou schované hluboko v tom mozku, tak se jim říká jádra. A ta jádra jsou teda zhluky těl a ta těla, respektive ty axony těch buněk, které jsou tady, tak potom projkují do mnoha různých částí mozku a ovlivňují ty neurony, které jsou všude jinde. Jo? Čili ty receptory, o kterých se bavíme, nejsou doopravdy tady v těch jádrech, ty jsou na těch neuronech, na těch cílových neuronech. Jo? Jenom abychom si rozuměli. Teďka se netrapte, že nebudete znát, nebo že vám nic neříkají ty struktury. To vůbec o to teďka nejde, já vám to řeknu, protože si myslím, že to může být zajímavé pro někoho, ale ve druháku si o nich budete povídat jako celkem dost detailně a třeba se to bude hodit, že už jste je slyšeli. Tím asi nejznámějším jádrem, které produkuje noradrenalin, není jediné, ale je docela známé, se jmenuje locus ceruleus, což znamená jako modravé místečko. Locus ceruleus. Ty anatomické termíny jsou takové, jaké jsou. A jmenuje se to locus ceruleus proto, že když rozříznete čtvrtou komoru mozkovou, která je prostě někde tady, jo, čtvrtá komora, rozevřete ji, tak na dně, na spodně té čtvrté komory, uvidíte takové dvě šedavá, taková šedomodrá políčka, a to je právě prosvítající locus ceruleus, které prosvítá dovnitř do té čtvrté komory. Proto se to jmenuje modravé místečko. A oni ty neurony, ta neuronová těla opravdu jsou pigmentovaná. Oni mají melanin v sobě, takže jsou taková jako tmavší trošku. A říká se tomu locus ceruleus. Ty neurony z locus ceruleus a některých dalších jader, jak jsem říkal, projkují do celého mozku a ovlivňují spoustu věcí. Jsou také součástí takzvané retikulární formace, nebo retikulárního ascendenčního aktivačního systému. Uslyšíte o tom víc ve druháku. A to je systém, který mimo jiné udržuje náš mozek, aby nespal, aby byl vzhůru. Jo? Udržuje pozornost a udržuje ten mozek, aby byl připraven vlastně jakoby fungovat. Takže tady tyhle ty neurony v podstatě jsou takový jako kafe, který se leje na ty neurony, které jsou potom v koncovém mozku, aby neusnuli. Když do toho píchneme tady do tohohle, tak mimo jiné se stane, že ten mozek vlastně upadne do bezvědomí.
Vidím, že se trošku vykecává moc, ale jdeme dál. Tak, nějaké dotazy k adrenergním receptorům. Teďka u těch dalších budeme zase využívat to, co už jsme si řekli, takže už nebudeme opakovat znova, co jsou všechny ty kaskády a tak dále. Nějaké dotazy k adrenergním receptorům v tuhle chvíli? Nejsou-li, tak se posuneme k dopaminergním receptorům. Dopaminergní receptory. Tak. Tak, jak jsme měli ty různé skupiny a podtypy a tak dál receptorů adrenergních, tak stejně tak máme docela hodně podtypů receptorů dopaminergních, které teda na ně se váže dopamín a aktivuje dopamín. Je jich v tuhle chvíli asi pět podtypů, ale já vám řeknu jenom o prvních dvou. Protože jsou v mozku nejvíce obsaženy. Jo? Ty zbylí si v tuhle chvíli říkat nemusíme, protože nejsou až tak jako úplně zásadní. Všechny dopaminergní receptory jsou spřaženy z G-proteiny. Jo? Všech pět jsou spřaženy z G-proteiny. Tak. Čili my si povíme o dvou, těch prvních dvou subtypech a D1 receptor je spřažený s GS proteinem a D2 je spřažený s GI proteinem. Není to moc vidět, sorry, mokrá tabule, ale snad to uschne a vidět dobře. S velkou mírou zjednodušení by se dalo říct, že D1 je excitační receptor, způsobuje excitaci té buňky, a D2 je inhibiční receptor. Pozor na to, je to zjednodušení, ne vždycky to takhle úplně funguje. Jo? Ale z takhle jako první přiblížení si myslím, že by to mohlo fungovat. Ty kaskády už známe, takže teď si řekněme něco k funkci dopamínu. Dopamín je jeden z těch jako minoritních, ta zaokrouhlovací chyba minoritních neurotransmiterů, jo, které jakoby, když bychom to vzali statisticky, tak tam vlastně skoro ani nejsou, ale jeho funkce je absolutně zásadní, což teda je u všech z nich, jako kdybychom je neměli, tak by to byl problém. A u toho dopamínu je to ještě zajímavé v tom, že má ty dopaminergní neurony, já vám za chvilku ukážu, kde jsou, projikují svoje axony do mnoha částí mozku a každá ta projekce, každá ta dráha má trochu jinou funkci. Jo? Takže já vám teďka řeknu o čtyřech drahách, které jsou v mozku, které používají dopamín, které jsou axony dopaminergních neuronů. A každá z nich má velmi specifické funkce a myslím si, že pomocí nich si docela dobře zapamatujete, co dopamín v mozku dělá a proč je tak důležitý. A v té poslední přednášce si řekneme něco o nějaké farmakologii, která je s tím spojená, která je docela zajímavá. Tak, já použiju nějakou jinou barvu. Jádra, která využívají dopamín, zase jsou vlastně maličkatá hrozně a jsou umístěná někde tady jako ve středním mozku. Jo? V podstatě by se dalo říct, že tam jsou dvě hlavní jádra. Za chvilku vám řeknu, jak se jmenujou, ale v tuhle chvíli nejde o to, abyste si pamatovali ta jména. Jo? Jako to teď já neuroanatomii neřeším, jenom vám to říkám, protože třeba se vám to bude líbit nebo vás to bude zajímat. Jo? Ale není to zásadní. Takže z těchto dvou jader je hlavní část projekcí dopaminergních do toho koncového mozku. Pak uvidíme ještě nějakou jinou dráhu, která začíná někde jinde. A má to nějak jako docela zásadní funkce. Tak, to jedno jádro se jmenuje VTA, což znamená ventrální tegmentální oblast, ventral tegmental area. Protože to je ve ventrálním tegmentu, ale tím se netrapte.
A to druhé jádro, to má zajímavější a poetičtější název, to se jmenuje substancia nigra, černá substance. Substancia nigra. Která je opravdu černá, zase ve druháku uvidíte řezy mozkem, tady v téhleté úrovni jsou tam taková dvě černá jádra, opět je to tím, že obsahují melanin v sobě, jsou pigmentovaná a proto se tak jmenujou. Tak, kam projíkují tyhle jádra, ten dopamin? Z té ventrální tegmentální oblasti existují dvě projekce. Ta první z nich se jmenuje mezokortikální. Mezo, protože to je v mezencefalu. Jo? Mezokortikální. A kortikální proto, že projíkuje do kůry. Takže první dráha se jmenuje mezokortikální. A je to projekce z VTA do kůry. Jaká je její funkce, tady téhleté projekce? Je úplně zásadní. Projekuje docela z velké části do frontální kůry a její nastavení, její aktivita ovlivňuje docela jako vysoké kognitivní funkce, které máme. A to jednak nějaké jako vnímání světa, to zní hrozně abstraktně, ale tady nastavení téhleté dráhy nám v podstatě říká, čeho si máme všímat, čemu máme přikládat význam a čeho máme si nevšímat. Je to obrovský zjednodušení, co teďka říkám, jo? Ale pro nějakou představu si myslím, že to může docela fungovat. Čili v podstatě my pořád naše smysly vnímají jako obrovské množství informací, ale náš mozek naprostou většinu z nich odfiltruje jako nedůležitou. Jo? Tady tahle ta dráha je součástí toho filtrování a toho nastavení toho, co teda jako považujeme za důležité a nedůležité. A její porucha může vést k tomu, že začneme si všímat věcí, které by si nikdo jiný jako nevšiml nebo by jim nepřiložil žádný jako důraz nebo význam. A my si jich začneme všímat trochu příliš moc a může to způsobovat problémy. Řekneme si v té zítřejší přednášce, co tím myslím. Tahle projekce taky z části zodpovídá za naše jako plánování a exekutivní funkce, exekutivní ve smyslu výkonné funkce, to znamená, jak si naplánujeme to, co je, teď nemyslím, jako jak si naplánujeme, jak pojedeme na dovolenou, jo, nebo něco takového, ale jak naplánujeme nějaký jako myšlenkový proces a nějaký něco, co chceme v tom světě jako udělat, tak to reguluje tady tahle dráha taky. Druhá dráha, která taky vychází z ventrální tegmentální oblasti a je super důležitá, je dráha mezolimbická. Ta teda vychází z VTA a projikuje, řekněme někam sem, do takzvaného limbického systému, do nucleus accumbens. A tahle ta dráha je součástí okruhu, kterému se říká okruh odměny, nebo dráha odměny, reward pathway. A je to poměrně stará vývojová dráha, která u mnoha organismů, včetně nás, v podstatě odměňuje chování, které ten organismus považuje, ať už geneticky nebo nějak jinak, za důležité, k přežití, k rozmnožení se a tak podobně. A je to teda dráha, která v podstatě subjektivně vyvolává jako pocit prostě tu jako odměnu. Jo? To znamená, že jako nějakou radost, jo? Nebo prostě pleasure. Jak se řekne česky pleasure? Uspokojení, to je trochu slabý, ne? Potěš, slast, to je super, slast. Jo? Takže je to dráha, která zprostředkovává slast. Jo? Slast z jídla, ze sexu, prostě z dobré story, jo? Jako tady všechny tyhle ty věci aktivují tady tuhletu dráhu slasti, budu používat, dráhu odměny.
A tahle ta dráha je taky docela důležitá při vzniku různých typů závislostí. Jo? Není to tak, že by ty závislosti jako byly způsobený, že tady nějak nefunguje tahle dráha, ale u lidí, kteří mají závislosti, tak tahle dráha je tou závislostí aktivována, protože na to je nastavená. Jo? Na to je nastavená. Čili super důležitá dráha, která je dopaminergní. Tou třetí super důležitou drahou dopamínu. A všimněte si, já jsem vám řekl jenom o dvou receptorech, jo, je jich tam pět a je to dopamín, jo, jako prostě úplně nějaký malinkatý neurotransmitér, ale všechny ty dráhy mají jako úplně zásadní funkce. Ta třetí dráha nezačíná ve VTA, ale začíná v substancia nigra, v její pars compacta, a projikuje se do takové skupiny velikánských jader, kterým se říká bazální ganglia. Zatímco tady tyhle ty jadírka, o kterých jsme se bavili v tom mozkovém kmeni, mají jako půl centimetru, tak ta bazální ganglia jsou obrovské, fakt jako velikánské skupiny nervových těl, které jsou schované vlastně jako když máte kůru, šedá hmota, pod ní je bílá hmota, kde jdou všechny ty axony z té kůry, a pod tím jsou takový jako velikánský jádra, který se jmenuje bazální ganglia. Já nepůjdu do detailů, jak se dělí a co všechno jako dělají, ale jsou to v podstatě jako obrovské procesory, které se z největší části zabývají pohybem. Jo? Lidský tělo nestabilní, hrozně blbě postavený evolučně, jo, z mnoha důvodů, vyžaduje extrémně, jo, teď ruce, jo, všechno jsou mými rukama. V podstatě je to náš jako koprocesor. Kůra mu řekne, chci jít tam ke zdi, jo, to je příkaz z kůry, a kůra už se nezabývá tím, jako aby vypočítala, co to vlastně znamená, jak mám přenášet váhu. Jo. To spočítají ty obrovský počítače těch bazálních ganglí a pošlou to potom do míchy, abych já se rozešel. Jo, zase zjednodušení, jo, je to docela komplikovaná věc, ale to jsou bazální ganglia. Mají jiné funkce, ale tam řízení motorky je ta jedna z nejdůležitějších. Ta projekce ze substancia nigra do bazální ganglii se jmenuje nigrostriatální. A je to proto, že začíná v substancia nigra a jde do části bazální ganglii, které se říká striatum. Uslyšíte v dalším díle ve druháku. No. Nigrostriatální dráha. A tahle nigrostriatální dráha právě nastavuje určitý parametry toho, jak ty bazální ganglia vypočítají ty naše pohyby. Jo. Porucha té nigrostriatální dráhy se projevuje zejména jako neschopností iniciovat pohyb. Jo? Například lidi, kteří mají porušenou tuhletu dráhu, tak třeba mají mimický svalstvo v podstatě nepohyblivý. Ne, že by bylo ochrnutý, ono není ochrnutý, ale oni prostě nejsou schopní vlastně iniciovat jako ty pohyby, jo? A tím pádem mají takovou jako masku. Jo? Zároveň typicky vlastně mají velký problém iniciovat ten první krok, jo? Takže mají takovou šouravou, pomalou chůzi. Porucha nigrostriatální dráhy je typicky způsobená Parkinsonovou nemocí. Jo? Parkinsonova nemoc způsobuje odumírání těch dopaminergních neuronů v nigrostriatální dráze. A tady tyhle ty všechny efekty vlastně jsou způsobeny tím, že ta substancia nigra odumírají a ta nigrostriatální dráha tím pádem nefunguje a není schopná vlastně nastavit správně tu iniciaci toho pohybu. Samozřejmě existují taky poruchy, kde je příliš mnoho aktivní a lidi mají vlastně různý pohyby, jo, hyperkineze a tak dál. O tom si budete povídat v neurologii a v psychiatrii. Tak, ta čtvrtá dráha, o které vám řeknu, pak jsou ještě nějaký minoritní, ale o těch si říkat dneska nebudeme, nezačíná tady v tom středním mozku, v tom mezencefalu, ale začíná v hypotalamu. Když bychom si tady nakreslili, jak jako hypotalamus, tak začíná v hypotalamu a projikuje se vlastně jenom jako maličkou vzdáleností, se projikuje do podvězku mozkového, do hypofýzy. Tahle dráha se jmenuje tuberoinfundibulární.
to dáno těmi strukturami, kde začíná a kde, řekněme, končí. Infundibulum je tady tohleta, jako to, na co je to přivěšená, ta hypofýza. Tuberoinfundibulární dráha. A její funkce je, aby regulovala vylučování hormonů hypofýzy. A tím hlavním hormonem, který reguluje ta tuberoinfundibulární dráha, je prolaktin. Vy už jste slyšeli o prolaktinu, aspoň tak jako trošku. A slyšeli jste, že tam je nějaký prolaktin inhibující hormon, který inhibuje její sekreci. Se dívám, jestli někdo bude kývat, nebo jo, OK. Dobře, ten prolaktin inhibující hormon je dopamin. Jo? V téhleté tuberoinfundibulární dráze. Takže to není jako hormon, ale je to opravdu nervová kontrola vylučování prolaktinu. Jo? Čili dopamin v téhle dráze inhibuje vylučování prolaktinu. Když vypneme ten dopamin, tak prolaktin se začne vylučovat. Jo? Zase důležité, a řekneme si o tom trochu víc v zítřejší přednášce, protože to způsobuje třeba nějaké nežádoucí účinky léků. Tak, to jsou 4 dopaminergní dráhy. Ukazuju vám je proto, abyste si spojili ten dopamin s nějakými konkrétními funkcemi, ne proto, abyste se teďka naspaměť naučili, kde přesně co je a jak se to jmenuje a tak dále. O to v tuhle chvíli vůbec nejde. Nějaké dotazy k dopamínu v tuhle chvíli? Nejsou-li, tak si dejme 3 minuty přestávku, jo? Vyčurát, napít a jdeme dál. A další skupinou receptorů, o kterých se budeme bavit, jsou receptory pro serotonin, čili serotonergní receptory. A jak jsem říkal v té přednášce, co jsme spolu neměli, tak serotonin a serotonergní receptory se označují zkratkou 5-HT, což znamená, a je teďka test, kdo se díval na přednášku, 5-hydroxytryptamín, přesně tak, 5-hydroxytryptamín je synonymum pro serotonin a proto ty receptory a všechno se označuje jako 5-HT. Těch serotonergních receptorů je v tuhle chvíli asi 7 tříd, možná dokonce 8 už. Já vám řeknu jenom prvních 3 a u serotoninu je to ještě vtipné, že ty třídy, ty čísla 5HT1, 2 a tak dál, se dělí do ještě mnoha různých podtříd. Jo? Takže je to jako opravdu celé jako zoo receptorů, kde je prostě obrovská spousta. Já vám řeknu prvních 3, protože jsou docela jako významné a zajímavé hlavně. Tak, tady pozor, zatímco všechny receptory, o kterých jsme si říkali doteď, tak byly spřaženy z G-proteiny. Tady za chvilku uvidíme nějaký, který spřažený s G-proteinem není. 5HT1 receptor je spřažený s GI-proteinem. Je teda z větší části inhibiční, ale zase pozor, jo, tyhle věci jsou složitý a oni se různě provazují s jinými G-proteiny a dělají všechno možné, takže jako spíše inhibiční. A je to receptor, který nacházíme jak postsynapticky, tak i presynapticky. Zase vzpomeňte si, když jsem říkal, ty presynaptické neurony fungují jako zpětnovazebný regulátor, tak ten 5HT1 může fungovat jako tady ta zpětnovazebná věc, ale najdeme ho taky postsynapticky, najdeme ho všude možně v mozku a je to receptor, který vlastně jako je ve spoustě různých nervových okruhů a dělá spoustu různých věcí. Takže k tomu nemám jakoby nic úplně specifického pro nějakou jako zajímavou věc. 5HT2 receptory, které se teda dělí potom ještě do nějakých podtříd 5HT2 A, B, C, D, E. Tak 5HT2 receptory jsou spřaženy s GQ proteinem, takže mají zase spíše excitační účinky, ale berte tohle s rezervou, jo? V různých situacích můžou dělat trošku jako různé věci. A 5HT2 receptory je zase obrovská spousta různých funkcí. Ale proč jsou 5HT2 receptory velmi dobře známé? Jsou kvůli
podtypu 5HT2A, protože ten podtyp nebo podpodtyp 5HT2A je místem, na kterým účinkují psychedelika. Halucinogeny, serotoninergní halucinogeny typu LSD, meskalin, dimetyltryptamin a tady tyhle ty všechny věci. Jo? Takže ty se váží velmi specificky, některé extrémně specificky na 5HT2A receptory a způsobují teda ty účinky, které známe aspoň z literatury. Takže tyhle 5HT2 receptory zase najdeme, pardon, 5HT2 receptory, já jsem tam tady napsal 5HT2A, ale to jenom, abych vám řekl, co konkrétně tady tyhle dělají. Těch 5HT2 receptorů je celá škála a zase jsou všude možně v mozku a působí v mnoha různých nervových okruzích a mnoha různých funkcích. Já pak to řeknu, zhrnu trošku ten serotonin dohromady, kde je a co dělá a tak podobně. 5HT3 receptory, a tady přichází ta výjimka, jsou jonotropní receptory, čili nejsou metabotropní, jsou jonotropní, jsou to ligandem řízené kationtové kanály. To kationtové kanály a při jejich otevření teda, co se stane, když máme kationtový kanál, řekněme relativně nespecifický a otevřeme ho? Co kam poteče? Sodík do buňky. Traslík z buňky. Vápník do buňky. Super. Ty 5HT3 receptory příliš vápník nepropouští, takže je to hlavně sodík, který jde dovnitř. Ano, draslík půjde ven, je to pravda, ale víc sodíku půjde dovnitř. To si můžete za domácí úkol promyslet, proč to tak je. Jo, ale víc půjde sodík dovnitř, nežli půjde draslík ven a tudíž povede k depolarizaci těch buněk. Čili tohle je opravdu čistě excitační receptor, tady nejsou žádné jako kvalifikace. Čili tohle je jontový kanál. I geneticky vzato tenhle ten receptor má vlastně velmi málo příbuznosti s těmi ostatními metabotropními receptory pro serotonin nebo pro cokoliv dalšího. Je nejpodobnější acetylcholinovým receptorům, to je celkem jako vedlejší věc, ale jenom jako, že je to taková jako plná výjimka, která tam najednou funguje jinak. Ty 5HT3 receptory mají docela specifickou funkci a to je, že se podílí na vyvolání takzvaného centrálního zvracení. Zvracení můžeme v těle vyvolat dvěma skupinami podnětů. Jedny jsou periferní, strčíme si do krku, něco je špatného v zažívacím traktu, je tam nějaký tlak nebo něco. To je periferní zvracení, jo, který jde nervovýma signálama do mozku a vyvolá se zvracení. Druhý způsob, jak vyvolat zvracení, je takzvané centrální zvracení. A to funguje tak, že v prodloužené míše, někde tady, jo, až to video uvidí anatomové, tak mi vynadají, že to všechno kreslím špatně, že to je to. Ale prostě někde v prodloužené míše, opět ve spojitosti se čtvrtou komorou, je místečko, které se jmenuje area postrema, jakoby nejposlednější místečko, nejvzdálenější místečko, area postrema, která je jedním z míst v mozku, kde není hematoencefalická bariéra. Jo? Je několik míst v mozku a tohle je jedno z nich, kde není hematoencefalická bariéra a tudíž ty neurony, které tam jsou, v podstatě vidí celé to složení krve. Jo? Celý zbytek mozku je odizolovaný tou hematoencefalickou bariérou a jako dostává jenom to, co potřebuje. Jo? Tady jsou ty neurony přímo v kontaktu, ne přímo v kontaktu s krví, ale prostě nemají tam tu bariéru a tudíž jsou schopny sledovat, co se v té krvi děje. A když zjistí, že tam je nějaká jako toxická látka, něco je špatně, tak vyvolají centrální zvracení. Jo? Centrální zvracení všichni znáte, je to zvracení při kocovině, jo, nebo prostě při otravě alkoholem. To je centrální zvracení, jo, to není způsobeno nějakýma jako podnětama z zažívacího traktu. Je to proto, že neurony v area postrema zjistí, že jako něco není v pořádku a snaží se to dostat ven. Ty 5HT3 receptory jsou umístěny právě tady na těchto neuronech v area postrema a jejich zablokování
může zastavit tady tohleto centrální zvracení. Vývoj léků, které blokují 5HT3 receptory, udělal absolutní revoluci v léčbě nádorových onemocnění, protože většina cytostatik způsobuje velmi úporné centrální zvracení, protože ty neurony jako dokážou detekovat a vidí, co tam je za jedy hrozný. Jo? A způsobují zvracení, který, než byly objeveny teda antagonisté 5HT3 receptorů, tak většinou muselo vést jako k zastavení té léčby, protože prostě to nebylo jinak zvládnutelné. Jo? Dneska máme velmi účinné 5HT3 antagonisty, které se používají zejména na zablokování tady toho zvracení a umožňují, aby ta léčba pokračovala. No? Tak, kde najdeme serotonergní receptory? Opět, já jsem říkal, že skoro všechny tady tyhle ty jádra jsou někde hluboko v mozku, v mozkovém kmeni. Serotonergní jádra jsou umístěna takhle v té nějak jako středové čáře od středního mozku až po prodlouženou míchu. A říká se jim nukleí rafé, rafální jádra. Rafé je šef, protože jsou jakoby podél švu toho mozkového kmene. Jo. To rafální jádra, nukleí rafé. A je jich tam docela hodně, je jich tam několik různých skupin a projikují se, jejich axony se projikují fakt všude možně. Jo. Projikují se do hypotalamu. Hypotalamus je místo, kde se řídí různé endokrinní regulace na úplně té nejvyšší úrovni. Projikují se do mozkové kůry. Proto můžeme mít ty hezké halucinace díky 5HT2A. Projikují se do limbického systému, který zodpovídá za nějakou nižší úroveň emocí a nějakých emočních instinktivních reakcí. Projikují se všude možně. Doufám, že tady tyhle ty funkce serotoninu a serotoninových systémů, který vám popisuju, už vám zase, a zase pardon, jestli jako předpokládám něco, co není pravda, dostávají z hlavy takovou tu myšlenku, jako serotonin je hlavně pro tu náladu a jako když máte hodně serotoninu, tak se máte dobře a tak dál. Jo, sorry, jo, to jako je úplně jako špatný pohled. Což neznamená, že by serotonin, nějaké serotonergní okruhy nehrály roli v tom jako afektivním nastavení, jo? To znamená v tom, jakou máte náladu, jak přistupujete k věcem a tak, tam hrají roli, ale jak vidíte, tak hrají roli ve spoustě jiných funkcí taky. Jo? Takže zvýšit serotonin, jak jsem říkal, může taky způsobit nepříjemnosti. Nějaké dotazy k serotoninovým receptorům? Nejsou-li? Tak já teďka mám tam napsané histaminové receptory, ty já přeskočím a řekneme si je snad na konci, pokud bude čas, ale nejsou zase až tak úplně zásadní. Ale pojďme se teďka dostat k dalším dvou velkým skupinám receptorů, které jsou super důležité. A to jsou v první části, nebo v první chvíli, cholinergní receptory. Cholinergní receptory jsou receptory pro acetylcholín. A ty cholinergní receptory rozdělujeme do dvou hlavních skupin. První skupina jsou nikotinové acetylcholinové receptory. Nikotinové. A ta druhá skupina se jmenují muskarinové receptory. Proč se takhle divně jmenují? Jmenují se tak proto, že nikotín, čili všechny tyhle receptory budou aktivovány navázáním acetylcholínu. Jo? To je jejich přirozený ligand. Jo? Ale nikotinové receptory budou specificky, jenom nikotinové, budou aktivovány nikotínem. A muskarinové specificky budou aktivovány muskarinem. Takže je to způsob, jak farmakologicky rozlišit tady tyhle ty dvě skupiny receptorů. Proto se tak jako zvláštně jmenují.
jo? Podle specifických agonistů. V té další přednášce si řekneme, co to jsou agonisté a tak dále. Nikotínové receptory jsou všechny jonotropní, jsou to jontové kanály, ligandem řízené jontové kanály. A ty muskarínové jsou všechny metabotropní, jsou všechny spřaženy s G-proteinem. Jo? Geneticky vzato, to jsou dvě úplně odlišné skupiny. Jo? Jak už jsem naznačoval, tak ty nikotínové a acetylcholinové receptory mají velmi blízko třeba k těm 5HT3 receptorům, taky jsou jonotropní, zatímco tady ty metabotropní mají zase blízko k těm všem, co jsou spřaženy s G-proteinem. Jo? Takže oni sice reagují na stejný ligand, ale jakoby výbojově vzato jsou to úplně jako jiný skupiny proteinů. Ty nikotinové a acetylcholinové receptory jsou spřaženy s pórem, který je zase relativně neselektivní kationtový kanál. Takže jejich otevření způsobí depolarizaci membrány, zejména v tokem sodíku. Jo? Může se tam dostat trochu vápníku, ale zase to není úplně hlavní věc, která tam protéká. Ty nikotinové a acetylcholinové receptory se ještě dělí do dvou podtypů, respektive do asi 50 podtypů, ale do jako hlavních dvou podtypů, a to jsou neuronální nikotinové a acetylcholinové receptory a svalové nikotinové a acetylcholinové receptory. Jo? Ty svalové, ten svalový podtyp najdeme na nervosvalové plotence, tam, kde bychom ho asi čekali. Na nervosvalové plotence a je to teda ten receptor, který zodpovídá za přenos signálu na nervosvalové plotence. A ty neuronální najdeme v centrálním nervovém systému, v autonomních ganglích. Autonomní ganglia jsou místa, kde se přepojuje signál v autonomním nervovém systému. Jo? Takže prostě všude možně v nervové tkáni najdeme ten neuronální subtyp nikotinových a acetylcholinových receptorů. Ty muskarínové receptory, zase jejich asi 5 podtypů nebo něco takového, jsou všechny spojeny teda s G-proteiny a kdybyste chtěli jako mnemotechnickou pomůcku, tak se furt střídá GQ, GI, GQ, GI, GQ v těch 5 podskupinách. A tak dál, jo. Co dělají? Ty muskarínové receptory najdeme jak v mozku, takže jsou tam i nikotínové, i muskarínové jsou v mozku a dělají spoustu různých funkcí, ale tak jako ty nikotínové, tak i ty muskarínové najdeme v periferii, kde řídí mnoho různých funkcí. Ty M1 receptory jsou... Typicky je najdeme právě v některé nervové tkáni, jako třeba jsou ty autonomní ganglia, takže více jsou jako na neuronech. Ty M2 receptory, a tady bude taková jako zajímavá věc, kterou jsem trošku avizoval na začátku. M2 receptory najdeme typicky na srdečním svalu, na buňkách srdečního svalu a zejména převodního systému srdečního. A jejich aktivace, všimněte si, jsou jako z GI, takže spíš budou mít tendenci být jako inhibiční. Ale, čili aktivace M2 receptorů v srdečním svalu, respektive v převodním systému, způsobí zpomalení srdeční frekvence a snížení síly srdečního stahu. Jo, takže je to, co byly ty receptory, které způsobily naopak aktivaci, zvýšení srdeční frekvence a zvýšení stahu, síly stahu? Vzpomene si někdo? Jo, nechtěl jsem úplně začátek, ale bylo to... Beta 1, super, jsou to beta 1 adrenalinní receptory. Tak tohle je jakoby ty, které jdou proti tomu, jsou M2 muskarínové receptory. A to, co je na tom zajímavé, je, že to dělají z největší části přes tu beta gamma podjednotku. Čili je to GI receptor, ale je to ta beta gamma podjednotka, ten beta gamma dimer, který působí přes draslíkové kanály, otevírá draslíkové kanály. A když otevřete draslíkové kanály, tak to znamená, že hyperpolarizujete tu membránu
a ona potom nemá tendenci se depolarizovat a tím pádem zpomalíte šíření toho vzruchu a snížíte ten vztah. Vidím, že jsme zapomněli vyvětrat o přestávce, takže už myslím, že se začínáme tady dusit trošku v oxidu uhličitém, ale už nám nezbývá zase tak dlouho. Tak to snad to ve zdraví zvládneme. Ale kdybyste zvládli někdo otevřít okna, tak si myslím, že nám to v té poslední čtvrthodině ještě pomůže. Super, dík moc. Ty M3 receptory najdeme v mnoha různých místech zažívacího traktu a jinde, ale podle čeho si je můžete docela dobře zapamatovat je, že jsou typicky v exokrinních žlazách, jako jsou třeba slinné žlázy nebo slzné žlázy. Jo? Takže aktivace těch M3 receptorů způsobí produkci tekutiny z těch exokrinních žláz, jo? Slinění, slzení a tak podobně. Včera, když jsem to dopřipravoval, tady tuhle přednášku, tak jsem se podíval na strukturu muskarínu. Muskarín to je ten alkaloid, který je specifickým agonistou muskarínových receptorů, podle toho se jmenují. Je izolovaný z mochomůrek, mochomůrky červené zejména. Nebudu vám ho kreslit, ale někdo, jako, jestli vás baví organická chemie, tak se podívejte na to, jak vypadá muskarín, protože vypadá v podstatě úplně přesně jako acetylcholin, i když to tak na první pohled nevypadá. Můžete doma se kochat muskarínem. Tak, nějaké dotazy k cholinergním receptorům a jejich funkcím. Jo, já jsem vám neřekl, kde jsou v mozku. No, v mozku těch cholinergních jader, nebo respektive cholinergních neuronů, je docela málo. Existuje jádro tady jako na pomezí, řekněme, mozkového kmene a koncového mozku, které se jmenuje nucleus basalis. Nucleus basalis, protože je na bazi, takhle jako sedí. Já ho zase tak nakreslím jako trošku libovolně. Nucleus basalis, které má projekce, cholinergní projekce, zejména do kůry a do struktury, která se jmenuje hypokampus, což je tam někde schováno vevnitř. Nebudu se to ani snažit kreslit, protože to je takový jako ohyb mozkové kůry, takhle nějak jako vevnitř. A ty projekce nucleus basalis mají velice důležitou roli, mimo jiné, v tvorbě a udržování paměti. Jo, takže je to jeden z takových jako regulátorů toho, jak dobře tvoříme, jak si dobře zapamatováváme a jak vyvoláváme některé ty vzpomínky z paměti. Porucha a odumírání těchto neuronů vede k porušení paměti a je typicky vydáno u Alzheimerovy choroby. Jo, že Alzheimerova choroba způsobuje odumírání těchto cholinergních neuronů a vlastně to chybění jejich projekce do kůry a do některých podkorových center vede tady k těmhletěm poruchám. Acetylcholín taky najdeme jako transmitter v bazálních ganglích. Já to tady nebudu kreslit, jako by to byly jádra, protože jenom některé neurony v těch bazálních ganglích používají acetylcholín. Bazální ganglie, jak jsem říkal, jsou ty velké počítače, které počítají to, jak se máme pohnout a nespadnout a prostě převážet a tak dále. A v některých z těch okruhů taky hraje roli acetylcholín, docela důležitou. Tak, to je jenom taková jako rychlá, kde v mozku bychom to našli, ale samozřejmě acetylcholín najdeme všude v periferii. Jo? Nervosvalová plotenka, žlázy, zažívací trakt, všechno tohle je řízeno taky acetylcholínem. Tak, jdeme pomalu do finále. Tou další skupinou receptorů, respektive neurotransmiterů a receptorů, je glutamát. Takže teďka jsme si probrali všechny ty úplně jako minoritní zaokrouhlovací chyba neurotransmitery. Teď se dostáváme k těm jako těm velikánským, jo? K těm, kterých je tam spousta.
Tak, glutamát, podobně jako acetylcholin, má dvě hlavní skupiny receptorů. První skupina jsou jonotropní a druhá skupina jsou metabotropní. Ty jonotropní receptory, ty hlavní typy, se kterými se setkáváme, jsou tři. A jmenují se zase podle jejich specifických agonistů. Podle látek, které specificky aktivují jenom ten podtyp a ne všechny. Jo? Glutamát aktivuje všechny a tady máme nějaké jako specifické látky, které aktivují ty subtypy a podle nich se jmenují. První z nich se jmenuje NMDA receptor, což je zkrátka z N-metyl-D-aspartát, což je specifický agonista na NMDA receptorech. Druhý se jmenuje AMPA receptor, což je aminometyl izoxazolohydroxypropionová kyselina, nebo něco takového. AMPA. A ten třetí podtyp jonotropních glutamátových receptorů se jmenuje kainátové receptory, protože tím specifickým agonistou je tady kyselina kainová, kainát. Takže máme tři jonotropní glutamátergní receptory. Všechny mají jako ten pór, který se otevírá při navázání toho ligandu, tak mají nespecifické kationtové kanály, takže zase jsou to kationty, jsou to aktivační receptory, způsobí depolarizaci membrány. A to, co je zajímavé u NMDA receptoru, je, že propouští docela velké množství vápníku. Jo? Takže doteď jsme si říkali, jo, hlavně to bude sodík, traslík půjde trochu ven, vápník možná, ale spíš asi ne moc. Tady vápník hraje docela významnou roli a je to součást toho proudu iontů, které tečou do buňky při otevření NMDA receptoru. NMDA receptor je jeden z nejzajímavějších receptorů, které tam jsou. Kromě toho, že umožňuje vtok vápníku, což má pak docela velký dopad na to, co se v tom neuronu děje, tak on má ještě dvě takové jako další potěuchlosti v sobě. To je docela složitý protein, spousta různých vazebných míst pro všechno možné. První potěuchlost je, že aby se NMDA receptor aktivoval, tak kromě toho, že se na něho naváže glutamát, tak se na něho ještě musí navázat glycín. Čili bychom mohli říct, že NMDA receptor je taky tak trochu receptorem pro glycín. Jo? Obě ty látky musí být navázány na různá místa, aby se ten receptor otevřel. Ale to s těmi potěuchlostmi ještě není vůbec všechno. Ta největší potěuchlost, která tam je, je, že NMDA receptor se otevře pouze ve chvíli, kdy už je ta membrána depolarizovaná. Jo? Čili, aby se NMDA receptor otevřel, zaprvé na něho musí být navázaný glutamát, musí tam být navázaný glycin a ještě navíc musí být ta membrána o něco depolarizovaná. Musí být pozitivnější, než je ten normální membránový potenciál. Čím to je? Je to tím, že uvnitř toho receptoru, uvnitř toho póru, sedí za normální okolností jont hořčíku, případně zinku, ale asi hlavně hořčíku, který tam prostě sedí a je přitahován tím negativním nábojem, který je vevnitř té buňky. Jo? Ten membránový potenciál znamená, že je to negativní vevnitř, takže ten negativní náboj té vnitřní části buňky nebo vnitřní části membrány přitahuje, drží ten hořčík, aby tam jako seděl. Jo? Jakmile dojde k částečné, minimálně k částečné depolarizaci membrány, čili ten negativní náboj vevnitř se sníží, tak ten hořčík uteče pryč a umožňuje to, aby teda začal sodík a vápník jít dovnitř a aktivovat ten neuron. No a teď si asi říkáte, teda jestli si vůbec ještě něco říkáte, ale možná si říkáte, proč je to tak složitý, jo? Jako proč tak strašně složitý receptor? No je to proto, že tenhle ten receptor sám o sobě funguje jako takový jako mikropočítač, jo? Nebo transistor, bychom možná mohli říct, teda pro ty z vás, kdo ví, jak funguje transistor. Funguje to tak,
že NMDA receptor se otevře a aktivuje ten postsynaptický neuron jenom ve chvíli, kdy je splněno několik jiných různých podmínek. V podstatě to je tak, že na tom postsynaptickém neuronu v podstatě musí přijít několik různých jako signálů a teprve potom ten NMDA receptor si řekne, OK, dobrý, už je splněno všechno, já se otevřu. A tohle je hrozně důležitý mechanismus pro, při vytváření paměťových stop, při potenciaci vlastně paměti, protože ten receptor vlastně integruje několik různých signálů a když jsou všechny splněné, tak on se zaktivuje, pustí vápník dovnitř, což spustí nějaký další kaskády, které jsou potom schopný ten nervový okruh, který vytváří tu vzpomínku nebo ten nějaký paměťový vjem, nebo jak tomu říct, aby se vlastně potencoval, aby se udržel a aby byl uložen jako nějaký jako typ dlouhodobější paměti. Že NMDA receptor super zásadní pro paměť a je velice složitý, protože prostě musí mít splněno spoustu podmínek. Ty AMPA a kainátové receptory jsou podstatně jednodušší, těm stačí glutamát, otevřou se, depolarizují a hotovo. Metabotropní glutamátové receptory se označují jako mGlur, metabotropní glutamátové receptory, mGlur, s různými čísly. Najdeme je všude možně v mozku, ale najdeme je taky v periferii, kde fungují jako senzory glutamátu. A o jednom z těch metabotropních glutamátových receptorů si budeme povídat příští rok, protože to je v ústech, je to detektor té páté, takzvané páté chuti umami, což je chuť glutamátu a některých dalších aminokyselin, tak tam je zrovna jeden metabotropní glutamátový receptor, který tohle zprostředkovává. Stejně tak v sítnici máme nějaké metabotropní glutamátové receptory a tak dále. Je jich spousta, dozvíme se o nich později. Jsou všechny spřaženy z G-proteiny. Jo? Všechny metabotropní glutamátové receptory jsou spřaženy z G-proteiny. Tak, tím druhým velkým neurotransmiterem je GABA, a teď už se nebojte, tam už těch receptorů podstatně méně. GABA má hlavní dva receptory. Oba dva ty receptory jsou inhibiční, to znamená, zatímco u glutamátu můžeme říct, glutamát je převážně excitační, protože většina těch receptorů jsou excitační, ale jsou tam i inhibiční, tak u GABY jsou oba dva ty receptory inhibiční. Máme receptor GABA-A a GABA-B. Existuje taky receptor GABA-C, ale to je zřejmě jenom nějaká splice varianta toho Bčka, takže bych se tím netrápil. GABA-A a GABA-B. GABA-A je jonotropní receptor. Ale pozor, my potřebujeme, aby byl inhibiční. Čili je to jontový kanál, ale potřebujeme, aby byl inhibiční, aby jeho aktivace vedla k inhibici té další buňky. Pro co by to mohl být kanál? Je to chloridový kanál. Čili ligandem řízený chloridový kanál. A jeho otevření způsobí vtok chloridu dovnitř do buňky. Aspoň u většiny buňek. Jo, zase příští rok uvidíme nějaký buňky, kde to funguje jinak. Ale u většiny buněk, když otevřete chloridový kanál, tak způsobí vtok chloridu dovnitř do buňky a způsobí hyperpolarizaci membrány, protože se dostává negativní náboj dovnitř do buňky, způsobuje ještě negativnější vlastně membránový potenciál a tím tu buňku inhibuje, aby nebylo tak snadné ji depolarizovat. Jo, nic asi dramaticky překvapivého. GABA-B receptor je receptor spřažený s G-proteinem, jak byste asi čekali, je to s GI-proteinem. A ve výsledku jeho aktivace taky způsobuje hyperpolarizaci té membrány, aby nemohlo dojít tak snadno k depolarizaci. Jo? Čili GABA receptory krásně, čistě inhibiční, jeden metabotropně a jeden jonotropně. Tak, zbývají 2 minuty, probrali jsme si ty velké neurotransmitery a teďka jenom v rychlosti nějaké úplně mikrominoritní, jo, ale zároveň důležité. Opioidní receptory.
Opioidní receptory jsou receptory pro endogenní opioidy, ale objevily se samozřejmě tak, že se hledalo, kam se váže morfín a tady tyhle ty opiáty, které známe od nepaměti, jo, jako vlastně farmakologicky. Ve 20. století se zjistilo, že existují receptory pro ně a proč bychom měli receptory pro něco tamhle z máku? Jsou to receptory pro endogenní opioidy, jako jsou endorfiny, enkefalíny a tady ty další věci. Ty receptory jsou tři. A abychom té nomenklatury neměli málo, nebo různé nomenklatury, tak se označují řeckými písmeny. A máme receptory mi, delta a kappa. Mi, delta a kappa. Ještě existují nějaké sigma receptory, ale to nechám stranou. Mi, delta a kappa. Všechny jsou spřaženy z G-proteiny. A všechny jsou spřaženy s GI-proteinem. Kde najdeme opiátové nebo opioidní neurony? Zase hluboko v mozku. Je tam taková docela velká skupina jader, nebo respektive difuzních těl neuronů, které se říká periakveduktální šeť. Jsou to jádra, je to šedá hmota kolem akveduktu, což je místo, které spojuje dvě komory mozkové, periakveduktální šeť, a projíkují všude možně a působí inhibičně proti bolesti a proti různým dalším jiným věcem. Histamín má všechno, jsou to... Histamin má tři hlavní receptory, H1, H2, H3. H1 receptory najdeme v mozku, mimo jiné teda, nejenom v mozku, ale taky v mozku. Jsou spřaženy s GQ proteinem, ale to asi není až tak úplně zásadní, tyhle s GS proteinem. Najdeme je v mozku a H-receptory, histaminový systém, není úplně dobře prozkoumaný, ale zodpovídá za věci, jako je regulace spánku, že aktivace histaminových receptorů, respektive, pardon, inhibice histaminových receptorů může způsobit spánek. Taky zodpovídají asi za regulaci chuti k jídlu a tak dál. H2 receptory najdeme v periferii, třeba v žaludku, pomáhají regulovat produkci kyseliny chlorovodíkové. Takže existují H2 antagonisté, čili látky, které blokují H2 receptory, které se dřív, dneska už ne, ale dřív se používaly pro léčbu žaludečních vředů a překyselení žaludku, takže protože blokují produkci té kyseliny. H3 receptory jsou autoreceptory, jsou presynaptické receptory, které regulují ten výlev histaminu. Vy všichni znáte antihistaminika jako léky proti alergii, protože histaminové receptory jsou také na imunitních buňkách, na žírných buňkách, na různých dalších jiných buňkách, na buňkách cév a tak podobně. Jsou to převážně H1 receptory, takže ta antihistaminika, které znáte, jsou H1 receptory. Poslední věc. Oxid dusnatý má jaký receptor? Je to solubilní guanilá cykláza, rozpustná, není to tady membránový receptor, je to cytoplazmatický receptor, rozpustná guanilá cykláza, která dělá CGMP. Rychlé dotazy, ať máte aspoň chvilku přestávku, než začneme s trochu matematiky v další přednášce. Nějaké dotazy v tuhle chvíli? Pokud ne, tak se uvidíme za chviličku.